Jaký koukáte porno, kluci? Já mám kámo, když jsem dám perfekt jak to bez. Doggy style. Fakt, to mě třeba nebaví. Doggy style taky nebaví. Ne, jo. To je mega nuda. Za mě. Já koukám třeba na Twitter prostě. Jo. Jsem dělal, když mi bylo třeba 16. Tak to vůbec, bro, to nefungovalo. Já koukám většinou prostě, aby jí zničil prostě ten týpek co nejvíc. To fungovalo. Já koukám jako většinou, aby prostě byla jako, aby jí zničil. Jako no, Pornhub udělal kámo to, že shorty, no. Jo. Jo, swipuješ, bro, jak na TikToku. No to nekoukám. Nemůžu na to koukat, protože mi kámo zamukli byl na peť. Já jsem kámo, jako já jsem na to koukal, já jsem jako viděl, jako, jenom jsem experimentoval, víš, jako jsem se na to díval, jako, jak to funguje prostě, a tam jsou 20 minut videa, akorát jsou horizontální. No, vertikálně. Tam jsou normálně přesně stejný videa, akorát to můžeš scrollovat, no. Já koukám na ten Twitter, no, jako když A nebo koukám na svoje, jako. Mě to jako, když to vezme, to nebaví ani tak jako nějak. Nějak jiné, no. A jak začneš manit, jak je to tak jako jiný. A pak si řekneš, tak na tím se nechci.